Tohle je, myslím, že druhá už. Chtěl jsem říct první, ale tohle je druhá. A jmenuje se David a Goliáš. Otextoval David. Berich Oskovec. Lidi na lidi jsou jako sadě, člověk na člověka je oka. Podívejte se na ně, musíte naříkat. Obrno lidí užívá bydlí, domnívaje se, že vyhraje. Klidně seďme na židli, čtěme bydli. Samuelova kniha nám povídá, jedna žida přišla veliká bída. Jaký vidí vyliští, válku ve jste byli víni, až potkali Davida. David šel do války, volky nevolky, z velké dálky nesl pravdu a volky. Pokladu se cvičil vodu, bral si prostíč a příhodu, 3 šutry do volky. Hej, hej, kam se palej, vždyť jsou malej. Takhle Goliáš ho provokuje, David slušně salutuje, pušku ale odrknul do očí. David se otočí, vrakem zatočí. Když začínáš to tak máš, byl si velký, jak byl uráč, ale jaký byl Goliáš. Byl si velký, já měl urážák.